vítám vás u poslední části tutoriálu naháčkovaného usínáčka myšku. Budeme si ukazovat uši a vy potřebujete dvě vrstvy. Jo? A ty šedý, tak tam si necháte delší konec té příze, protože je pak zháčkujeme k sobě. Takže potřebujete dvě vrstvy, růžovou a šedou. Takže potřebujete dvě kolečka růžový, dvě šedý. A háčkuju se 6 mm háčkem. Začínám magickým kroužkem. Mám teda růžovou žinilku. Já si udělám řetízkové očko, to počítám jako krátký sloupek. A do toho magického kroužku musím udělat 5 krátkých sloupků. 5 + 1 = 6. Takže vy začínáte ty uši, to první vlastně kolo, začínáte se 6 krátkými sloupky. Tak stáhněte magický kroužek a v mém případě já jdu teda spojit ten magický kroužek pevným okem a to v tom prvním očku, ne v tom řetízkovém. Tak v dalším kole budeme rozšiřovat každé očko, takže uděláte 2 krátké sloupky do každého očka až na konec kola. Označte si začátek háčkem do kola. Tak v dalším kole budeme rozšiřovat každé druhé očko, takže zase rozšíříme celkem 6x v tomto kole. Já si rozšířím hned to první očko, mám 1 krátký sloupek v prvním očku, mám označeno, tak a 2 krátký sloupek v prvním očku. V dalším očku pouze 1 krátký sloupek. Takže rozšiřujete každé druhé očko až na konec kola. Teď zase tedy rozšířím. Tak a takhle pokračujte, že budete rozšiřovat každé druhé očko až na konec kola. V následujícím kole budeme rozšiřovat každé třetí očko. Tak a poslední kolo je toto kolo a budeme rozšiřovat každé čtvrté očko. Takže zase na začátku hned rozšířím, to znamená, že udělám 2 krátké sloupky do prvního očka, tak mám 2. A teď v následujících 3 očkách udělám pouze 1 krátký sloupek a toto opakujete, vlastně tuhle sérii opakujete celkem 6x. Tak, když to máte takto hotové, tak normálně ustřihnete přízy, protáhnete, ale u těch šedých si necháte ten konec delší a o hodně delší, protože budeme háčkovat s tím koncem. Teď si přiležíte vlastně tu šedou k té růžové vrstvě, takto, a zháčkujeme k sobě. Tak, je důležité, abyste měli ty lícové strany směrem ven. A teď já si to přiložím takhle u těch ukončení. A je potřeba, aby jsme háčkovali tak, že budete mít vlastně tu růžovou část směrem k sobě. Takže je potřeba protáhnout toto očko šedé, jakoby skrz to růžové. Tak, takže vemte ten háček 6 mm, protáhněte to šedé očko takhle tím posledním očkem v růžové vrstvě. Začínám s jedným řetízkovým očkem a budu háčkovat 1 krátký sloupek do každého očka až na konec kola a teda propichujete obě ty vrstvy, jo, aby jsme je spojili.
Tak jsem na konci, skoro, a na konci toho kola spojíme to kolo pevným okem. V tom prvním očku, ne v tom řetízkovém očku. A máme hotovo vlastně. Jo, takhle stejně uděláte i to druhé ucho. A pokud budete používat k přišití těch uší tento konec, tak se ho nechte delší. Ale doporučuji spíš používat dvojitou nit, jo, k přišívání. Tak a umístěte si ty uši, kam vlastně vy chcete. Já jsem si je přichytila takhle pomocí jehel. A vy si je můžete umístit opravdu kam chcete a také si je můžete přišít, jak chcete. Ta myška je může mít trošku přeložený, spadlý dolů, nebo jí budou stát a bude mít kulatý. To je na vás. A já je budu mít teda umístěné na nějaké 13. až 15. řadě. A přišívat budu pomocí bílé dvojité nitě. Tak, jdeme na to přišívání. Jak jsem říkala, budu používat dvojitou nit. A udělám vždycky takhle stech pod krátký sloupek v hlavě a pak stech do očka v tom uchu. A jak si to tam přichytíte, ty uši, to už je na vás. Jestli chcete, aby stály, jestli chcete, aby byly spadlí, jestli chcete, aby byly lehce přeložený, jo, tak si můžete ještě sešít tu spodní část, to je na vás. Ale já vám ukážu, jak to dělám já. Jinak to úplně jako podrobně vysvětlit nejde. Jo, abych vám řekla, teď píchněte tady v té řadě do tohohle slouku, tady do toho očka. Tak doufám, že vám to pomůže aspoň takhle, abyste viděli. Já každopádně budu sešívat vlastně to ucho tady takhle z té přední části a pak i ze zadu, jo, aby tam jako neplandalo. Kdo chce, aby plandali, tak prostě si to přišijte svým stylem, třeba jenom z té přední části. A kdo by chtěl, nebo by spíš potřeboval psaný návod, nebo kdo mě chce jenom podpořit, což budu strašně ráda, tak ten psaný návod najdete v mém Etsy obchodě a většinou na začátku dávám slevu, není teda zdarma, je to placený návod, to už zdarma není jako toto video a většinou na začátku dávám slevu třeba 50%, takže proč to nevyužít? A ten odkaz najdete v popisku videa, jo? Kdo nezná, neví, tak se proklikáte hezky do toho mého obchodu přes ten odkaz v popisku tohodle videa. Tak a zezadu to bude úplně to samý. Úplně to samý píchám do očka v uchu a pak pod sloupek v té hlavě.
Důležitý je, abyste pořádně utahovali. Jo, a když máte dvojitou nit, tak abyste utahovali za obě ty nitky stejně, jo. Na to taky pozor, aby vám tam nevykukovala pak nějaká nitka, jakoby, která nebyla dotažená. Vy to pak jakoby obšijete a už s tím nic neuděláte. Tak utahujte, dávajte pozor, nespěchejte, kontrolujte. Já si to teď taky jdu zkontrolovat. Takhle to určitě nechci, já si to přichytím ještě víc. Jo, vidíte, ono to takhle plandá. Takže já se ještě přichytím to ouško a vy si vlastně můžete i jakoby trošku to ouško, tu horní část toho ucha jako trošku přehnout, jo? A nebo můžete ještě víc takhle k té hlavě, aby stálo. Já si ho v té horní části jdu trošku jakoby stáhnout směrem dolů, jo, trošku dotvarovat, aby to nebylo takový Mickey Mouse ucho, jo, aby to nebyla prostě placká, tak si dotvaruju vlastně tu horní část takhle tímto způsobem, jo, že budu ještě přichycovat furt vejš a vejš a ono se mi to takhle jakoby stáhne a trošku vytvaruje. No a když máte hotovo, tak já teda svedu vždycky ty dva konce k sobě. Já si vždycky ten počáteční konec nechávám jakoby delší, abych si pak svedla ten konec druhý k tomu prvnímu a udělám uzel a schovám to do hlavy. Do hlavy té myšky. Já úplně stejně přišu i to druhé ucho. Tak a úplně stejně přišijete i to druhé ouško a máme hotovo. Máme hotovou vlastně celou hlavu. A ještě vám ukážu, jak přišijete tu hlavu k tělu. Tak je dobrý si označit na hlavě, na spodní části,
pomocí špendlíku s velkou hlavičkou, kde vlastně budete přišívat a měli byste udělat zhruba 20 stehů, protože v tom těle nám zbylo 20 oček. Jo, takže si to nějak tak odpočítejte, odměřte a zase budu píchat pod sloupek v hlavě a pak do očka v tom těle. Nezapomeňte pořádně utahovat, jo, opšijte teda tu hlavu dokola a pořád si to kontrolujte, jo, ať to máte rovně. Ale když pojedete podle těch označených míst, vlastně očko po očku v tom těle, tak by to mělo být rovné. Tak zkontrolujte, jestli je to rovně všechno, jestli je to tak, jak jste chtěli, tak můžete zase svést ty dva konce k sobě, uděláte uzel a ještě já teda vždycky schovám ty konce dovnitř toho, té hračky, jo? Takže v tomhle případě to schovám třeba dovnitř hlavy nebo do rukou.
Tak ještě jdeme na ocásek, vy se mě většinou na to ptáte, tak vám ho ukážu. Začínám teda háčkovat s 2,5 mm háčkem, mám zase tu jeans růžovou. Začínám s magickým kroužkem a potřebujete udělat 9 krátkých sloupků do magického kroužku. Já začnu s jedným řetiskovým očkem, které počítám jako krátký sloupek, takže mi zbývá udělat do magického kroužku 8 krátkých sloupků. A mě u těch usínáčků ty ocásky nějak jako prostě nesedějí, jo? Mně se tam nehoděj. A kdo chce, tak se ho přišije, kdo ne, tak nepřišije. Já ho dělám kvůli vám, protože se mě většinou na to ptáte. Tak ať má i ocásek myška. A je to úplně jednoduchý, jo. My si uděláme teda 9 krátkých sloupků v prvním kole do toho vlastně magického kroužku. Pak už pojedeme jenom 9 krátkých sloupků vlastně po řadách, vlastně v kolech. Tak spojím ten magický kroužek pevným okem, to v prvním očku. Tak a teď udělám 1 krátký sloupek do každého očka až na konec kola a celkem si udělám ty kola 2. Takže 2 kola vlastně bez změny. 2 kola, kdy budeme dělat 1 krátký sloupek v každém očku až na konec kola. Tak a od teď budeme háčkovat se 3 mm háčkem až vlastně do konce a budeme dělat zase 1 krátký sloupek v každém očku až na konec kola, takže uděláte celkem 9 krátkých sloupků a je vlastně na vás, jak dlouhý chcete mít ten ocásek, já si udělám celkem 20 řad. Tak, takhle by to mělo vypadat. Já určitě nebudu vyplňovat ten ocásek dutým vláknem. Kdo chce, může. Já nebudu. A pak přišijete úplně stejně třeba jako ten nos takhle k zadečku. A máme hotovo. A jsme na konci tutoriálu. Já doufám, že se vám ten usínáček líbí. Doufám, že bylo všechno dobře vysvětlené. Pokud budete potřebovat poradit, tak mi pište sem dolů pod video v komentářích. Já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se fajn. Ahoj.